Zde. Je pan Mravenec. Zde. Martin Hrdina. Zde. Jackson Rich. Zde. Jo, běžte na stanoviště a rozdělte se do dvojic. Bude se běhat jedno kolečko. Připravit, pozor, teď! Vypadá to, že kuchyně bude v pořádku, ale budeš muset nechat tak týden nebo dva odpočívat. Musím běžet. Závod je už zítra a učitel přál se mě a Jacksona jakožto nejrychlejší v běhu. A taky chci Jacksonovi ukázat, kdo je rychlejší a že se nade mnou nebude povyšovat. Bohužel, prostě běžet nemůžeš. A tečka. Dobře, budu tam. Omlouvám se, to bylo z nemocnice, budu muset běžet. Tady. A zvládneš to? Samozřejmě, že ano. Zdravím všechny diváky zde na tomto velkolepém běžeckém zápase. Právě čekáme na výstřel, který odstartuje boj o první místo. Už je odstartováno, Jackson Reed se dostává na první místo. Chlapec ze 17. listopadu předbíhá školu jiná a pomalu předbíhá chlapce ze školy odinut a dobíhá našeho boháče. Ani náhodou! Neuvěřitelné, jak jsem teď dostal informaci, chlapec jménem Martin se včera něco udělal s kotníkem. Je tohle důvod, proč leží na zemi. Právě se Martin zvedl a začíná nabírat tempo. Doběhne ostatní běžce nebo zůstane na posledním místě. Martin stále zrychluje a to je úpadné. Takový úžasný výkon jsme neviděli od dob Emila Zátopka. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, tento chlapec, tento malý Zátopek překonává rekord v běhu. Je to neuvěřitelné. Ahoj, já jsem Dana Kdechlík vítězství.